Takže ahoj všichni, zdraví vás opět Sprongs a já vás vítám u dnešního speciálu a tady ten fešák přede mnou, to je Mlokáč. Čau lidi. No, to je on, jak se tu plazí s tím těžákem. A tak teda, v tomhle díle ho nejdřív zabiju. Zabiju. Oh, flash, ne, to není fair. No, takže teď vážně, nejdřív bych chtěl poděkovat vám všem za to, že už jsme dosáhli hranice přes 50 odběratelů a přes 4000 zhlédnutí, což je úplně super. Vůbec jsem to nečekal, když jsem s tím začínal. Ale no tak. vůbec jsem to nečekal a tak teda jsem rád, že to je nějaká kladná odezva na ty videa. A teda nějaký plány do příště, do budoucna. No. Moje plány do budoucna zahrnují Mlokáče, protože s ním budu točit Guild Wars 2. No. Zhruba za 5 dní hned, jak to vyjde. Asi tak, no, dejme to. Uvidíme, no, jak se nám povede to sehnat. Vůbec. A teda budu pokračovat v sérii Paříme zadara, možná tak nějak od těch zhruba 100 odběratelů by mohl být nějaký první let's play, to se domluvíme. Třeba z nějaký co-op hry s Mlokáčem. No, to určitě. Já bych všude nejradši všechno dělal s Mlokáčem, protože mám hrozně rád. To znělo moc dobře. Se za to nestyď. Já za toto video lajknu. Až na to, že nemůžu vůbec nikoho trefit konečně. To je první kill. Se mnou daří na to, že už tady nemám level na tom Call of Duty. Takže, jenom teda, no určitě si všimli, že hrajeme Call of Duty 4, Modern Warfare 1. Jsme na Game Parku, protože jsem varezák, můžete mě za to hitovat, to je jedno. Takže hrajeme tady, jsme na úplně normálním Call of Duty 4 modu. Joj, level up. CG teda. Já teda varezák nejsem, já se přiznám, jo, hle. Tomu, že jsem, je to strašně dávno. Přeinstaloval jsem kompa, vůbec jsem to zapomněl na toho koda, že tady ty levely jsou. No a teď teda znova tady expím veselé na Game Parku. Nejdřív jsme teda mysleli, že budeme hrát na hardcore, protože by to mohla být docela slušná prdel, ale pak jsme se to rozmysleli, protože nevím, no. Kvůli mě prostě, no, řekni to. No, dobrá, no, řekni to kvůli tobě, protože Mlokáč nechtěl hrát na hardcore. Protože mě to nebaví, ani to tam nejde. Si radši zahrál promo a myslím si, že tohle je víc vtipný takhle, když... No, bohužel na Game Parku na promodu nikdo nehraje. No, já se ani nedivím. A to je jedno, nebudeme odsuzovat. Game no. Parka. Lidi, co zde hrajou. Jo, dobrý, dostal jsem challenge za to, že jsem skočil a umřel jsem. Jo, vidím, jak si skillersky tady úplně spadnul a umřel. Mm. A teď jsem tě zabil. Já jsem se respawnil za rohem. Ne, granát. Žiješ ještě? Jo. Ne, nežiju, přísahám, nežiju. Bože. Tak ta čtyřka zkusíme. Jo. Rychle, jebnou to tam. Potřebuju. Jeden kill do heliny. Pojď airstrike, zabij někoho. Umři! Yes! Mám helinu. Oh. Ty jsi mě zabil. Styď se. Jo, nevadí. Super, mám helikoptéru a další cíl, desertem. Kdo nepoznal, s jakou zbraní hraju, tak je to P90 s kolimátorem. Mám mi prostě nejvíc nábojů. P90 na promod nejde, no. No, to je taky fakt. Já mám P90 rád, protože ji mám doma ve skříni. Sice na Airsoft, ale stejně ji mám rád. Ty máš Martyr, do? Ano. Tak. Já vím, hrozná lamárna. Občas tím dám i team kill, naštěstí tady nejde. To teda spíš většinou s tím dám team kill. Já tady hraju s těma základníma. Těma, nevím jak se tomu říká prostě. Perkama. No, perkama, prostě základníma jakoby třídama, klasama. Oh. Protože vzhledem k tomu, že nemám level a vůbec mě to nebaví znova to nabírat a nějaký to kopírování složky a podobné věci pomoc granát.
co mi vůbec nechtělo dělat. Myslíš kopírování složky, který jsem já vůbec nedělal a poctivě jsem si to vyexpil? No, přesně tohle myslím, no. Tak já vzhledem k tomu, že jsem to měl vyexpený, pak jsem chtěl jaksi upgradeoval svůj komp a celý jsem to ztratil, tak jsem musel znova to nainstalovat a začít si hezky levely. A teď mě to vůbec nebaví, tak si tu se běhám s těma základníma klasama a docela bych řekl, že to dávám. I když tady proč ne, že? 17, 11. Ještě si máš co učit. 18, 11 už. No jo. Já jsem někoho vidět. A ze zadu. O! Oh! O, oh, UAV! Jediný člověk, který mě tu zabíjí. A taky nejvíc štve. No, hádej, kdo to je prostě. Nemám zdání. Jáky. Takový divný nick má, ajajaj. Divnej nick? Jak divnej? No, divnej nick, má tam nějaký X. X je jo, nejlepší písmeno, granátomet. Granátomet. Tak já moje random klasy mám vlastně samý AKčko a podobný. Zbraně. Jsem tě viděl, ty jsi střílel z granátometu na nejvyšší. Jo, je to možný, no. No a teď už. Ale tak jako daří se mi, no. No, párkrát se ti povedlo mě zabít, což bych považoval za ultra úspěch, teď ale umřeš. Oh. Ne, to jsi nebyl ty. Nebo by? Ne. Chceš najít zelený AKčko s granátometem. Teď jsem tě hitnul. Ne. Jo. Ne. Nevím. Ty ani nevíš, kde jsem. Přímo tady. Tady. No tak! Jo! Plech! To máš za to. To máš za to. Miluju tenhle ten mod, to je tak vtipný, tak to zabaví, jo. Na odreagování. Tebe ve školce neučili mluvit? Ne. Nepotřeboval jsem to nikdy v životě. Tyjo, broka, to je zbraň. Občas pomejtnu těchto těch veselých videích. Co? Jakých mých veselých videí? Já jsem tě teď chvilku ignoroval. No, to je... to je obvyklá činnost. Se soustředím na hru, tak promiň, no. No, že to má smysl se na to soustředit tady. Jaj! No jo, no jo. Se soustředí jenom totiž. Ne jako posloucháním, ale zabíjením. No že? Pojď mi! A tebe dám knifem. Cože? Tak po druhý. Přehodím zbraň a zabiju tě a tebe dám knifem, nedám už knifem. Ne, on mě přeskočil. Kam to pošlu? Kam to poslat? Půjdem na risk. Ratata. Půjdem na risk. Poslal jsem to někam na špatný místo, kde nikdo není, nevadí. Jo, tak někdo tam je. Dáme si... Mým štěstím tam za chvíli běhnu. Už je pozdě. Ne, to se nesmí podařit tobě. Takže, UAV. Ne. Ultra jump. Kde jsi? Prostě team deathmatch, všichni jsou všude. Ano. Já hraju za teroristy. Ano. Protože seš... To jsem. No. Protože seš... Mok. No, mok. Mok s bombou. Mok s bombou. Zablombovaný mok. Tak. Já i tady někde musí někdo být. Kempa. Yes, knife. Zase bomby? Ježiš, takových bomb, ještě že jsou naše, jinak bych byl mrtvej. Už mám svoje bomby. Ne, proč nemůžu dát airstrike? Vás ten, no proto. Dáme to sem. Teď hlavně nesmím umřít, jeden kill do heliny. Hlavně musím... Yes, mamí. To je... Není fair. Tak snad to je nefér, ne? No tak. Já si počkej. Demolition. Teď mi nějak podezřel spadly FPSka, no naštěstí už se to zase vydrápalo nahoru. Ne, no, dobrý. Spadla na mě bomba. Oh, tak jsem ho chtěl knifenout, nepovedlo se. Jej, sniper. Nevadí, opět. A zas. Tru tu. Galardo.
Veselé jméno. Lamborghini. Lamborghini, no. Tady úplně jezdí. Kazí mi skóre. Ne. No. Victory. A hledeme se, kdo je první. Gratuluji. Dokonce my jsme oba první v našich týmech. Na náhodě, no samozřejmě, že já jsem konečně, krátký AKčko jsem konečně dostal, tak si ho nastavím. Skvělý. No teda, jestli jste se někdo dokoukal až sem a sledujete i moji sérii Paříme zadara, tak byl bych docela rád, kdybyste napsali do komentářů, jakou hru byste chtěli vidět, nebo jestli hrajete nějakou dobrou free-to-play hru a myslíte si, že jí hraje málo Čechů a chtěli byste jí zviditelnit, tak určitě napište do komentářů, protože mě jaksi došly nápady. Nechci točit hry jako World of Tanks, protože to snad zná každý, nebo Team Fortress, což už jsem dokonce točil. Dokonce se mnou. No, dokonce s tebou. S tebou budu muset točit víc videí, protože Smite s tebou má zatím nejvíc lepší. Děkuji. Což samozřejmě není tebou, ale tím, protože já jsem to brutálně lamil. Ano, na to se každý rád dívá. No to jo, a mě teď nějak brutálně spadly FPSka. Co se to děje? No dobrý, už to jde nahoru. Je, já ti hodím smoke, jo, když máš malý FPSka. Ty, tady je těch smoků. Jo, krásné. Umřeš? Ne. No, malý AKčko, konečně 28 level. Juhu. Au, špatný východ z tunelu. Tak, teď už nehraju až zase tak ze základní klasou. Teď už hraješ s klasou, co se hraje na pro modu. No, asi tak, no. A to mi velmi jde. Mě nějak záhadně teď dropujou ty FPSka až docela do nesnesitelných hodnot. Teď, že to je tím, že jsme jenom 4 rusové. Co, 4 rusové? Snažíte se dobírat si skill na... A jo? Jelikož já jsem čestnej, tak... Tak hraješ proti mě. Ne, tak jsem se právě připojil k tobě a furt mi to, laguje. Furt mi to laguje. Mohl bych vypnout Skype, ale to bych tě pak neslyšel. No to ne. A to už bys tu vlastně se mnou ani nebyl v tom videu, no. No, to bych tu jen běhal a zabíjel tě. No vlastně ne, team killoval bych tě. A to nejde zase. To nejde, tady ne, hohoho, nechtěl zadat na hardcore. He. It's time to snipe somebody. Až na to, že nikoho nevidím. A dostal jsem. Hedu ne, ale... Jaj, nevím. Tady nikdo není vůbec, tady je mrtvo. 5 lidí na takhle velkou mapu je docela málo, no. No 5 lidí proti nám, a to ještě všichni sniperujou, ne, tady na tom. No to určitě je. Tady jsem asi jediný. Proč já? No tak, aspoň hit. Jsem tu zachránil našeho snipera, že jsem zabil člověka, co se tím blížil. Joj, double kill. Mám takový pocit, že někdo půjde tady tou chodbičkou. Au. Tak nejde. Nebo já tě pomstím. Já tě pomstím. Na to, že hraju, jak kdybych byl fakt na tom promodu. Sakra. Má klasickýma věcma, pelkama atd. Atd. Tak se mi daří. A hraju to tak zábavně. 6-5. Vidíš, co máš vůbec za perky? Nedaří. Ty klasický, já nevím, jak se jmenuje. Co há, taky ne. Něco deep něco. A jo, deep impact. Stingfall. A ten modrý perk jsem si ani nenastavoval, perk 1. Aha. A ty jakáčko, na co, že? Tam nic nemám skoro. Tam nemám co na výběr, tam mám C4 RPGčka, tak. A to, ne, to by nebylo až tak vtipný. Bych... RPGčko? To by bylo hodně vtipný. S tím bych dostával na hlavu třeba. S RPGčkem? Ano. Jakože na svoji hlavu? Na moji hlavu, ano. Na blbý kecání tady máme a už mám všechno jednu. Takýmu skillerovi, jako mně se to nemůže přece stát. Já vůbec nevím, kde... To mi povídej. ...věvujou. Já to tu brutálně failím, až tě mi ho teď někdo vyžral. Divná mapa, divná. Tak kde tady je? Ne. Tady mají všichni ty snipery a mají na sobě toho hejkala, to je nemožný to najít vůbec.
Já se ani nesnažím nikoho hledat. Aaaa, pomoc helikoptéra. Bojím. Velmi. Aj. Tady budu se tu plazit, takto. Vůbec se mi nelíbí, že tu běhám s tou 50. Je čas asi na R700, přesně. Jaj. Nějaký skelet nozumy, že bych tu vytáhl. No. Je čas na to schovat se před tou helikoptérou. Snče, tu si tu klidně rozštípu. Tak ne. Kruci, jak to žarusové prohrávají. Hele, to byl ty, takový hnusnej. S tou maskou. Ze zadu. Cože? To bylo hodně trapný. Teda, jakože já jsem ztrapněn. Za standu, no to není možný. Je. Nemám rád. Kdybych ten perk měl, tak ho si ho dám, ale takhle... Last stand? Jenom... To je, že zůstaneš živej na zemi? No, s pistulkou. Takhle můžu jenom vesele běhat s základníma zbraněma a perkama. Přišel jsem na to, že krátký akáčka není zrovna nejlepší na tuhle mapu. A já jsem přišel na to, že... Ale granátomet vypadá nadějně. Granátomet opravdu vypadá nadějně. Mně se to začíná jaksi zase lagovat a zajímalo by mě proč. Včera jsem si koupil novou grafárnu, takže tím to určitě nebude. No, gratuluju. Musím se pochlubit. No, takhle veřejně bys měl určitě, no. Já už bys to říkal po několikátý, ale... Však tobě to říkám pořád. Ještě hodně dlouho bude. No to si píš. Že on prostě má lepší grafánu než já. Ale stejně nevím, čím to je ono. No, teď mi to možná došlo. Jestli Udí já nemám, jestli nemám plno na disku. No, to by bylo nepříjemný. To by bylo nepříjemný, ale tak snad nějakých 60 giga tohle video mít nebude. Jestli jo, tak je to špatný. No. Já si tu lehnu a počkám, až to přejde. A nebo to nepřejde. Ale ty takhle. Nebo to nepřejde. Lítá jakási. Helikoptéra opět. Tomu Peti musí nějak podezřelé dary. Na disku mám 27 giga. Já se omlouvám, musel jsem udělat takový mini střih. Ale... Už jsme zase zpátky. A už mám opět svůj P90. A dostal jsem knife. Je to z tebe tam vypadl ten granát. Ano. Když jsme byli na hardcore, tak seš mrtvej asi. Ne. On byl za zdí. Jo. Tady někdo byl, já ho tam vidím. Zase helikoptéra? Tak sakra, kde je? Už je trapný, nemyslíte si? Ho, no tak. Ne, to nejde prostě tady. Tohle to si jenom. No tak. Prostě musíme si přiznat, že... No! Jo, dostal pistolkou s tlumičem. Super, já jsem ho totiž načnul, ty joudo. Musíme si přiznat to, že Rusové jsou slabí. Jo, je to tím, že jsme Rusové. Stejně tak, jako se v Guild Warsech budeme vymlouvat na postavy, který hrajem, tak tady je to tím, že jsme Rusové. Já vůbec... Se vymlouvat nebudu, tam si budu věřit. Tam budu hrdej na to, co hraju. To se máš. Sice nevím, co budu hrát, ale... Teda jako, no, tuším, nebudem předbíhat. Věnujeme se tomuhle. Tomuhle! Oni se to vůbec nelíbí, mám ultralagy. Nevím, jestli je to netem, to snad ne. Uviděl bych to tak, že spíš to video už ukončíme. No, tak dobře. Tak jo, tak my se s vámi loučíme. A čau. Čau.